Pojď, pojď, pojď. A dlouhý, dlouhý tahej! Dlouhý, pojď! Ještě, to už tam jde! Hop! Pojď, pojď, pojď! Pojď! Dobrý. Pojď, Hany, pojď! Pojď! Dlouhý krok. Honza Salama z Polesí už přebíhá hranicí Míra Dubej. Dobrý. Vůbec to nerovně, je to super úplně. Pěkně. Dobrý, drž to. Pěkně. Tak pěkně, teď se spoj koušu, vlákni to tam. Pojď. A dejchej! V čase 2:39 začínají motat druhé hranice, oba dva závodníci. Pojď! Super, to tam ti dá krásný, žádný. Dobrý, tělo, super, tak vlákni tam, si pojď, a teď musí zabrat. A dvou závodníků, vyrovnaný souboj. A teď jdi nahoru, a už si nepustí, a pojď! Pojď, Hany, pojď! Pojď, natáhnuj, dej ty zluka. Natáhni krok. Toč. A pojď, dej z kopce, pojď, přidej! Pojď, Hany, pojď! Pojď. 2 metry. Pokládej, Pojď! Honza Salama probíhá cílem v čase 3:55. A Míra Dubej už taky dokončuje, už je s figurí.